Agentura Wow Model Management má vlastní školu modelingu. Proto na dnešní přehlídce uvidíte jak úspěšné modelky, tak také účastnice a vítězky různých soutěží Miss. No ale samozřejmě i také nové tváře, pro které je dnes chůze po mole takřka premiérou. No a v dalším vstupu se vám představí, já si myslím, že vy je tady určitě slyšíte, děti, které navštěvují kroužek mini modelingu v Ostravě a v Opavě. No a touto cestou bych také ráda poděkovala slečnám Lucí Klukavé, Zuzaně Škurkové a Zuzaně Potocké, které s dětmi celou přehlídku nacvičily. No a jak už uvidíte tu dětskou kolekci, představí se vám značka Reserve, což je oblečení jak pro ženy, muže a děti a je dostupná v 11 evropských zemích. Ve všech obchodech zákazníci najdou oblečení v dobré kvalitě s nejnovějšími modely. Kolekce dětské jsou určeny pro děti od 0 do 14 let a vyznačují se příjemnými vzory a barvami. Celek zajišťuje malým majitelům plný komfort, pohodlí a radost nošení. Značka nenabízí jenom oblečení, ale také boty a doplňky. Dámy a pánové, malé modelky.
velký potlesk, oni vás tam dozadu určitě uslyší.